Havaj, ty vole. Bum. Tak jdeme na tu zakázanou farmu, nebo jak? Co, ty budeš stavět, jo? A to ať něco stihnem. Proč si sem dal ty creeper hlavy, ty vole, jestli sem nevejdu, jsem moc hubenej. Není to spíš naopak. No, tak jsi chudej. Jsi skeleton. Teda, no, to je jedno. Hele, jdeme na to, ať něco uděláme, jo? Takže, tady bude za... Podívej se, víš, co jsem dostal z toho toho? Z toho lucky bloku? Ty vole, já s tebe normálně... Lambert. Jo, to taky není špatná. Jdem, hele. Máš lišky. Děkuji, vač. Já jdu radši pracovat. My jsme se, páni a dámy, na něčem dohodli. A prostě jinak by nic nebylo. Tak jo. Co to tady zazvonilo? O, ti nepáchnou ponožky. U mě mělec. Taky necháme despawn. Takže v základu nemáme moc semínek na zakázáno, ale dá se to vyrobit. Bohužel asi mi to bude lagovat. Jinak na Twitchi a na YouTube. Teď si to otevřem, hlavně nezníš tu zeď, prosím tě. To je důležitá. A to je zase ten prašivý launcher, abych mohl mít svoji pláštěnku. To víte, bez pláštěnky ani ránu. Co to ze mě zase do prčic vypadlo, ty jo. Bez pláštěnky ani ráno a pak si jenom otočil a šel pracovat dál. Já už nic se radši nepovím, protože... Já jsem chtěl požádat doma, když jsem... Víš, co, já ti budu pomáhat. Když jsem zapínal stream, jako triple stream, dneska je to fakt jako triple. Plus ještě k tomu Discord. Zatím je to všechno v pohodě a nebojte se, bude z toho nějaký zajímavý sestřih. Pokud jste něco neviděli u mě na YouTube, rozhodně děkuju, že se podíváte a zanecháte třeba i zpětnou vazbu. Hlavně víct, o čem chtěl jsem mluvit. O začátku streamu, kvůli tomu, přeju krásný podvečer i na TikToku, že do mě nenechá říct, jaký měl být for na začátku nebo pokus o for. No a do toho mi prostě skočí. To by nebyl on, že jo? Jo, malinko je. Ne, můj šalker. Tak. Ne, dostanej, jsi ukradli. Já se ti ukradl, dostal to. No, tady máš českou pomoc. Dobrý, tak už toho necháme. Počkej, kde je ten šalker, jak jsi mi tady nechal? Ty jsi je všechny vykrad, co? No jo? Dobře, tak já si nechám... Ale tady máš jako na... Ne, dobrý. Vy si radši cukr, prosím. A já mám sedm. Ty krásu, já se snažím utíkat, on to stejně nejde. Bedně u ovcí je, já chtěl říct, vlna tam je taky, ale udělej torčky, prosím tě. A já si tady všechno vykýbluju. Počkej, kromě tohodle, to nepotřebuju, lopatky. Ty si můžu udělat. Je tady nový hráč. Jo, vítej na našem serveru, kde tě nikdo diskriminovat nebude. Čiže mě by zajímalo docela, jak dlouho to samo roste, jo? Já používám bomby. No jasně, já napíšu tomu majiteli a zjistím to. Takže, tady udělám takhle. Chci se zase vyspat,
bylo by to rozumný. Běž ke mně. Oni aspoň kromě háska nebudou zlobit. Bezpečný krumpáč. Ty se fakt bavíš. Pan inspektor jde na návštěvu. Ty co tady kradeš? Ještě, že jsme v Resce. No. Takže, ale já bych potřeboval, toto potřebuji vyhodit, paní Adály. Ale chceš maso nebo ne? Už máš dia. Dnes taky co jsem dělala, počkej, budeme brát to, co se počkej na těch tak mám, no nějakých 8 diamantů. To je dobrý. A vem si, když tohle na zakázané zahradě všechno projede. Já mám jednu esenci, kterou si dělám. Říkala, já potřebuji, abys mi pomohl, tady si trolil přes půl hodiny. Mělo to být už hotový, že? Nemůžu osvětit, já potřebuji práci, abych tady to dělal. To je jediný problém. Babičko, kde máš vajíčko? Dominik. Haló. Volá tě babička, prosím tě. Já se podívám, jestli mám ty. Vlastně celýho zblknu, tak jsem chtěl normálně dojít pro kávu vypečen. Je, pardon, paní Adámě, propojme na FSK. Nazdárek, Duraji, přeju krásné večer na YouTube. 9 diamantů, počkej, to můžu tam taky hodit. To jo, stony mám, super, tak aspoň tak. Hele, zkus najít... Jsem ti hodil, že? Za moje peníze jsem koupil. Cože? Mhm. Zkus najít ten černý kámen, prosím tě. Někde tady snad je, a jestli není, tak hold, budu klikat a půjdu do klasického světa. Prej prasata, jak sir no vidíš, já už s tebe ani kakat nebudu. Jo, jinak, abyste věděli, jednou tato hora zmizne. Jako tady byla nějaká hora, a tamhle byla nějaká hora. Kterou jsem vytěžil. No, kterou jsme, ty jsi mi s tím pomohl, hlavně ano, jak říká Dom, to vytěžil. Takže, to je taky další věc. Ale okolo... A ani 1% jsem z toho neměl. To je nebuď hamižnej.
Jo. A pak, když tady nebyl, tak jsme, já to musím ukázat vám všem, jo. Já jsem byl nemocný a měl jsem moc povinností. Teďka se potím Minecraftu jako prasa, jo. Což nevím, co s tím mám udělat. Mám vysokou teplotu, tak mám asi horečku. Tak vám ukážu, když jsem tady nebyl. Tak. Okay, a proč tam dáváš? Tím pádem vlastně, jestli to chápu, tak na to není potřeba voda. Je. Jak to? A to jsou slapy, víš? Já vím, ale pod slabama není no, voda, ne? Ta voda tam furt je. Je. A tak to je pro mě novinka. Tak jo, nebyl jsem tady, já tam zkusím dohopsat, když moje postavička je asi přežraná nebo cokoliv. Tak, dom se tady velice činil, že jo, dome? Tak, tady... Jo, pokud myslíš ten strom, tak jo. No, tady minule, co jsem tady byl naposled, než byly nějaký updatey, abyste to pochopili, jo, takhle za mnou. Tak bylo jenom takové schodiště. Tady jsem měl, jak stojím, nedodělané schodiště. Samozřejmě z toho jste neviděli minule. Nedávno jsem streamoval na TikToku jenom. A hlavně jsem vám aspoň udělal z toho jakoby malou shortku. Nebo vertikálko. Berte si to jak chcete. První stream na TikToku. Tak a dokončil jsem schody, který se mi docela, já bych řekl, že povedli, no. A propojil jsem to s domem. Není to symetrické, že? Tak. A tady jinak žádný stromy nebyly. A tamhle ta hrůza, jsem jednou... Jaká? No předtím, pamatuješ? Takhle, když se vedle mě postavíš. Jako takovej ten vocas, nebo jestli je to koho dvohnutej k půl šestý. Tak to tady nebylo taky, ale pak nakonec jsme se dohodli a už vím, proč to tady... Ale zastínil to ten strom. No, rozhodně dobře, aspoň tam není nic červeného, nebo tak... To je jedno. Veškový oči, no. Tak. Zkrát vám všem děkuju, přeju vám krásný večer na všech platformách, dneska je to triple stream, jo. Bylo těžší, vy to vidíte na TikToku trošku později, moje postava je z toho úplně jiná a já jdu pokračovat. Máš ten... Tak nevím. Dobře streamovat. Vylež, když to poběží, tak maximálně pro všechny do 8, ale máš Blackstone. Protože mě se to... Blackstone možná doma, kde máš přijít, protože to je úplně jedno. Dal bys mi tak půl hodinky? Dám ti, ale neřív okay. Mi dodnes aspoň tak minimálně 4, počkej, já se podívám. Jo, minimálně, radši 6 taků. Jestli budeš tak hodnej. Já to tady dokončím. Nebudeš to škařit? On jsem dal skeleton v hlavě, ty ve, kde mám být zeď. Já z něj vyrostu. Snad není pravda. Nebude je to škařit, já říká. Čerko on uvidí. Okay, tady Blackstone? Jo, Blackstone, nebo tak nějak se tomu říká. Počkej, já ti to řeknu hnedka. Nebo Deep Slate. Deep Slate bricky, ale prostě jenom Deep Slatey. Ať to tady můžu udělat. Tak nemám. Mám Deep Slate. Tak v obyčejnej stačí, já se s toho udělám bricky, hlavně mi to dnes. Čekat tady hodinu na chodbě. Tak. No. Vidím tvoje oči, hoď to na zem. Já si to poberu. Tak jo, moc krát, děkuji.
Moc krát děkuji. Jo, moc krát děkuji. A jinak Dume. Už nebudu na Discordu, jo? Tak zatím ahoj. Ok, ahoj. Pak je Discord. Jo, tady. Tak, aspoň doufám, i když mě to bude glitchovat zpátky v loky, vydržte chvilinku, omlouvám se velice, budu moc přidat na bitrate pro YouTube. Vrátit to na tu hodnotu. Než se to projeví, chvilku to zabere, jo, páni a dámy. Uj, to jsou gardy, tyjo, dneska. Já už nemám místa. Motičku mám, tohle nepotřebuju. To bych ještě tohle. Šípy. OK, zase jsem to nabral zpátky. Ono je totiž těžší, kde jsem sebral stack brambor. Ono je totiž, páni a dámy, těžší, že když vám to glitchuje, nebo jak se tomu říká, přesně nevím. Velice se omlouvám, že takovýhle výrazy moc nepoužívám. Musím kliknout, ale udělám to takto. A pak to zdržuje, že jo. Je to dvojnásobek času, rozhodně to třeba pokud hrajete, tak to znáte. Jej. Takže, jestli se vás můžu zeptat. Teďka jsem dostal nápad, je to na vás, jak na všech platformách, na YouTube, na Twitchi i na TikToku. Mám udělat tady v té zakázané zahradě takhle, jak vidíte, čtvercový okna, natáhnout to. A ještě dneska určitě stihnu, samozřejmě bych toho rozhodně asi stihnul více. Byli jsme dohodnutí s Domem, ale znáte to. Nejde něco naplánovat, prostě to tak přijde. Jestli mám udělat čtvercový okna nebo takhle podélný. Jo, podle, jestli se nepletu, na tři. Už jsem zase něco sebral. Takže buď tři, anebo dvě. Anebo dvě a jo? A nebo to nechte na mě, jo? Což bych byl rád za vaši reakci. Tohle vyházím, to je mi k ničemu, co nepotřebuju. Tohle si můžu natěžit, nebo dojít ke špatný golem farmě postavený. Skeleton hlavy, to tady není rarita. Já to zatím budu tvořit takto. Tak to můžu začít osvícovat. Aspoň částečně. A do příště, já jsem myslel, že se to dá rozmnožovat, jo. Tady mám nový strom, nevím ani co to teďka je, ale tomu se teď zabývat nebudu. Tak, samozřejmě jenom vnitřek. OK, když ti uskočí blok. Zase. Příště už o tomhle saplingu na diamanty. Já už vám to prozradím. Budu vědět více. Je tady strašně moc novinek. Jenom za tu chvilku, co jsem byl nemocný. Moc krát děkuju každému za nějaký názor, nebo hlavně za to, že budete mít třeba krásný den. Já se tam nedostanu, takhle. A taky jsem vyšel ze cviku trošku zestavění, no. Jo, tak bych mohl dát třeba torčku, tady taky. To je špatně, pojď. Ty skeleton hlavy tady nemají co dělat. Tak. Kde pak jsou? Tady jsou.
Loop. Když už tak. Takhle. A já nechci uskovat takto. Samozřejmě dom není vůbec špatný, ale jak se rozjede, tak to stojí za to. Jak vidmo, já nemám boomil, já jsem ty kosti vyhodil, takže bych zjistil přesněji, ale to se dozvím potom. Tady je zase binec. Čát? A já myslím, že jsou tam 4 nebo 6. Takže já to prozatím udělám tímto způsobem. Musím udělat. Okay. Aspoň tu zadní stěnu, protože mi to tady začíná blbnout. A můžete psát i mimo stream, což bych byl velice moc rád. Ale nikdo vás do toho nenutí. Jako takovou zpětnou vazbu. Jo, hele, mám návrh, mohl bys to udělat takhle, pokus se o to. To by bylo fakt super. Tak. Tak to mám, tady to mám. Jako přistavění to negličuje, jo. Ale to je prostě oficiálním launcherem, když ho máte namodovaný na fabrik. Takže že tady někde je prostředek. A důležitá věc, já si nikdy nic neplánuju. Protože když toho naplánujete až velice moc, tak to stojí za prd. Tady, jo. Že tady by měl být střed. Dobře, nenapsali jste, uvidíte, jak to dopadne. Jestli to dopadne špatně, vyhodím to TNTčkem a bude. No. Zase překlik. Abych řekl, že to bude dobrý. No nechci to natahovat určitě. Hlavně tohle je takový, když nepíšete, není to taková zábava. Jako oproti, když já jsem začínal jenom na YouTube a chodil jsem na brigády, abych vůbec mohl nahrávat videa. To tak špatný není. Super. Tak. Postel tady nemám, ale mám šedry, takže aspoň něco vidíte. Tak. Tohle bych chtěl taky zarovnat. Zase ta skeleton hlava. A vidíte, kolikrát jsem to musel vykopat? Prostě musím kliknout, musím to pustit, zase pustit. Jinak. My to malinko zarovnám. Jo, to bude dobrý. Mám ještě, jo, mám diorit. Super. Zakázaná farma, co byste chtěli? Tak jo. Aj karamba, já jsem tu nechal ještě blok. Tak. Musím kliknout, aby to zmizlo. No nic, klik máme. Já zítra bohužel musím ráno vstávat. Mockrát vám všem děkuju. A budu se na vás těšit. Pokud mi ještě třeba TikTok nechá přístup. Ještě mám, jestli se nepletu, 11 dní. Tak třeba nahraju shortky, teďka to půjdu sestříhat. Jo, já jsem to ještě nepotvrdil pro YouTube. Tak, teďka by to mělo být. Omlouvám se velice. Půjdu to sestříhat, udělám z toho něco, aby
nějaký ten slušný výběr, aby to za něco stálo. Nenutím vás, ale moc krát děkuju, že jste tady byli. Jak na YouTube, Juraj, nazdar, přeju krásný večer. Nezapomeňte se podívat na stříhaný videa na YouTube, který jsem teďka nedávno vydal, nebo i na starší videa. Budu neskutečně moc rád a budu se na vás příště těšit, jak na YouTube, tak na Twitchi. Jinak upozorňuji pro Twitch, na Twitchi se streamy neukládají, s TikTokem to je druhá zkušenost, takže vám neřeknu, akorát vím, že jsem zjistil, že tam je nějaký jakoby studio, nejdřív to musí zkontrolovat, vyrenderovat a tak dále, a že z toho můžu něco udělat pro vertikálko. A pokud máte nějaké nápady, rozhodně nezapomeňte napsat na YouTube a třeba i na Twitch, teda Twitter, omlouvám se, nebo na TikToku. Takže mějte se fanfárově, třeba uvidíte příště, jak to tady konečně bude vypadat, jo? Já jsem Maser, na krásný večer a dobrou chuť. Pa, pa.